Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonoš a vítejte u dalšího videa. Zase z Prison Architect. A tentokrát už u třetího dílu. Teďka vám řeknu, co jsem upravil. Přidal jsem pár stolů, přidal jsem sporák, dřez. Udělal jsem tady společnou celu, dal jsem sem nějaký ty palandy. No, mám už 55 vězňů, 21 strážníků. Trošku jsem tady rozšířil dvorek a mám 730 korun, dolarů, no jako, to je tak trochu jedno, 8. den. To je tak zhruba vše. Nic víc se nějak nedělo. Byla tu hromadná spoura, při níž zemřel jeden můj policajt, líder, nebo jak to mám říct. Takže to je všechno, o co jste přišli. A myslím, že vo vzpouru to vám za stolik líto být nemusí, protože těch tu bude ještě hodně. Protože oni rádi utíkají. Takže, co si ukážeme v tomhle díle? No, než to vymyslím, tak vám řeknu, že tuhle hru si můžete pořídit na Steamu za 28 euro, což je 750 korun. Je pořád ve vývoji a tohle to, co vidíte, není konečná verze. Má ještě pořád dost chyb, jako když jste viděli, jak cvičej a nechávají na čince svoje ruce. To by chtělo doladit decentně, ale zbytek už je docela jakože hratelný. Já se tady drknu do mikrofonu a teď mi tady jezdí po stole, dobrý. To víte, když mluvím, tak hrozně rozhazuju rukama, když nedržím myš. A to je blbý. Protože to většinou ten mikrofon schytá. Takže už vím, co budeme dělat. Musíme si sehnat prachy. Jak to uděláme? Tím, že všechny utratíme. Věřte mi nebo ne, to jo, vyjde. Já totiž tady mám lesík. Lesík je taková, řekněme, investice do budoucna. Já tady jsem zase zapomněl, jak se to bortí. Zbourazdit to asi nebude, ale tohle. A já tady demontuju. Ano, demontuju les. Jsem první, kdo demontuje lesy, jo. Já je nekácím, já je prostě demontuju, protože... Proč ne, že jo? Takže já demontuju les. Z toho budou prachy. Za ty prachy tady udělám další kance. Jo, 6 na 6. A ještě jeden. No tak až to dostaví. A když tady bude kanc. Cože? Zapnu nahrávání a někdo mi utek. Jenom jedna otázka. Jak? Aha. Vypáčil samotku. Holýma rukama se prohryzal skrz ocelový dveře, takže ty budeš hlídat tady. A nehneš se o to, jasný. Takže já už mám šéfa ochranky, toho musím, řekněme, ubytovat v kanceláři. A pak mám, potřebuji ještě předáka, a pak už si budeme moct dělat, no, vlastní lesíky. A když si udělám takový lesík, tak jakože zaplatím dost prachu, na vystavění toho lesíku, ale jakmile vyroste, tak ho můžu zase celý zdemontovat, bacha na to slovo. Ten překlad bych chtěl doladit, ale jako... Tady nejde spíš o překlad, jako spíš, že se dají demontovat stromy, ale OK. Já jsem za to rád, že mi to ušetří práci aspoň, takže demontuju stromy. Čím se to natáčí tímhle, demontuju stromy, budu mít prachy a budu za vodou. A nebo se mi vězni naštvou a budu ve vodě. Nebo líp řečeno, v plastikovém pytli svázaný se šutrem na dně řeky. Tak jo, opravíš dveře, to bude drahý. Nebo opravíš to nějak dlouho. Vidíš. Litr jsme v mínusu, což není milé. To každopádně ne. Takže, vy mi tady namontujte všechno potřebné.
Já si tady udělám další kancel. A kdo bude mít? Čí bude tento kancel? Čí bude tento kancel? Šéf ochranky, halo. Ona trošku zaspal, tak. A teď potřebuji ještě jeden, máme 600 minus. To ještě pořád jde, ještě pořád nejsme úplně, no 1800. To už je blbý. Mně se nelíbí, že už můžu... Nemůžu furt rozmístění, co potřebuji? Rozmístění potřebuji, jo. Rozmístění. Rozmístění, tedy to je. No, tak jakmile budu mít venkovní úklid, který potřebuji na ty stromy, tak hned půjdu na rozmístění, protože já furt potřebuji, aby to někdo hlídal, protože já mám nastavenou tuhletu mlhu, kde nevidím, když tam není bachař, což je blbý. Což je definitivně blbý, tady spěj, no. Kolik z nich spí? No rozhodně ne všichni, takže ty by tu mohli dělat bordel, což nechci. Kde mám dělníky? Ty tady demontujou les. No jo. Jo, aspoň mají sekery. V minulý verzi to opravdu jakože šroubovákem šroubovali stromy, což bylo úplně hrozný. Tak okay, jo. Tak až si domontujete ty stromy, tak mi udělejte kancel a já budu spokojený. Mimochodem doufám, že se vám video líbí. I ty minulý, předchozí, protože já jsem si dal docela záležet. Já jsem tu hubu nezavřel. Teda nevím, jestli je to na škodu nebo to. Ale doufám, že se vám tahle hra líbí. Mě teda jako jo. I když občas... Řekněme, mě překvapí a nepáře se mnou vy tady. Proč nehlídáte? To, že mají spát, neznamená, že spějí. Dobře, tak všichni spějí, ty vole. Nečekal jsem, že fakt budou vzorný. Generátor to stíhá v pohodě. Kdo ty seš? Počkej. Ty jsi byl v černém celý. Jo. Už tady kancel. Já si připravím stěny. Tak a všechno. Nechtěli by se to jako dodělat? Když už? Jsme tisícovku v mínus. Tak, dodělat. Takže zase šanony třeba sem. Tak. Stůlame takhle hezky ke dveři, židly. A hlavně to musím označit jako kancelář. A je jídlo, obídek. Hergot, já budu muset zvětšit jídelnu. Ušit, zásek. Já to radši uložím, jo? Tak, radši jsem to uložil, protože já nebudu nic riskovat. Trochu to zrychlíme. Aha, zvedá se nespokojenost, to se mi líbí. No jelikož se od té doby, co tu jsou, neumyli, což už je devátý den. To není ideální. Furt tady mám svýho Ježíška. Je mi jedno, co si kdo bude říkat, ale tohle je prostě Ježíšek. A kde mám pankáče? Tady je pankáč. Jo, to jsou mý dva... To jsou ty dva vyvolení. Lepší zůstanou. Co se děje? Kde se co děje? Máte to zapotřebí? Víte co, když už jste naštvaný, já vás prohledám všechno. Prohledám. Mobil, kladívko, to zase bude v samotkách narváno. Hlavně zase nesmíte udělat tu blbost, že vám odejdou ze samotky.
Mám pocit, že tady se mlátí, jako, decentně. Šup. Dělej, no jo. Tohle ale bude chtít větší posil, jako. Já nechci, aby zase vy utečte bezvědomí. Druhý bezvědomí. Tak už je zmlaďte. Sedm vězňů na samotku. Mám dost vězňů v bezvědomí. Máte to zapotřebí. Zase jste rozbili mým strážníkům bubu, ale stejně jste sebe nedostali. Dostanete si jenom do samotky. A jestli se neprořežete ven, tak vám to je k ničemu. A já za chvilku postavím plot. A víte co, já ho postavím hned. Takže vám bude úplně k ničemu. Když se pokusíte utíct. Tak. Bych to mohl postavit takhle. Tak. A teďka, až bude tady ten plot, tak když utečete ze samotky, moc se nepamatuji. Tady ten rudej flek, kolik mám doktorů? No dvě, ale jako nestíhají to teda. To je nemělo. Co ten výzkum? Pořád nemám předáka. Aha. Už ho mám. Jsem furt minus liter. Na to, že jsem si sem někoho z... K tou... Jak se jí říká? Maximálně ostrahou nebral. Tak je to tady docela mela. Je, teďka prodáme dřevo zase. To zase budou nějaký prachy k dobru. Co vám povadí? Už se potřebujete umýt, co? No, jelikož se chováte furt jako prasata, tak se mýt nebudete. Tohle zruším. Kde mám nějaký policajty? Bachaře. Tady jsou tři na samotce, ne dva na samotce, no to je furt víc, než by mělo být. Protože je to samotka, už od toho slova. Ale zatím nám neodchází ze samotky bosej, takže... Už se trošku zlepšili tými bachaři. Mimochodem, tady ta hra má takový vychytávky, jakože třeba automatický dveře, že se budou otevírat, že týpek bude ve strážnici takový... přístroje a bude ovládat ty dveře na dálku. No já když jsem to poprvé použil, tak mi asi 6 vězňů odešlo prostě na pohodu, protože on jim odevřel. A už zase začíná spůra, budu fakt potřeba víc policajtů. Ten dluh se zvyšuje furt víc a víc a to se mi nelíbí. Ježíšku, i ty! Umrtí. Policajt. To nikdy nevidím rád. Tak a dost, všichni na celi. Tohle jste posrali. Tohle já vám trpět nebudu. Kvůli tomu, že jste špinaví, mi nemusíte vyzabít bachaře. Tak. Ježíška v bezvědomí. Kde je pankáč? Haló? Haló? No zase někdo nehlídá ty úplně vzadu. Když si tam jsou nějaký hajzlové, tak ty už se protunelovali ve. Ty jsou prázdný. Dobře, mě to nevadí. Krásně jsem uklidil vězně, všechny docely. Počkat. Počkat. Kde ty ses to vzal?
Tebe ještě neznám. Barbarian, jo. Barbarian. Tak jak ti budu říkat. Podle knírku asi nějaký Ital. jak ti budu říkat. Víte co, mě je to úplně jedno. Tak. Už máme ten výzkum. 2 hodiny, 3 hodiny skoro. To je ještě dlouho. A já už jsem zrušil. Už jsem zrušil i tenhle ten lesík. To mi neříkejte. Ani ze srandy. Moje dřevěné zásoby jsou vytěžený. Skoro. Tak a mám hotový plot, takže to nemůžu rozebrat. A můžu tady udělat důvod. Ne, tak někdo rozebere tu ten plot, hm? Tady ten plot je furt všichni jako vždycky. Proč se to válí na zemi? To bude určitě nějaká chuťovka, co to je? Vyhozený jídlo, no to jsem poznal jako, ale to je nějaký rozteklej sýr a to žlutý, nebo já to možná nechci vědět. Já to radši nechci vědět, proto říkám všem lidem, nechovejte se jako prasata, takhle skončíte, jako prasata, doslova. Odvážíme dřevo, zase budou prachy, nevím jak dlouho natáčím, ale to je jedno. Za ten díl jsem to ještě moc nestihl, jako byly jako dvě větší spoury a trošku se pomlátili. Ale už bych potřeboval jako se někam zase posunout, no. Teďka doháním ten svůj obrovský dluh. Už to odemčení. Tak, uděláme si investici. Investujeme do lesíčka. Tak. Dva a půl litru mínusu, no. Doufám, že se to vyplatí. Počkat, já budu potřebovat zahradníka. Oh shit, další výdaje. Puste ho dovnitř. Ale on nepotřebuje dovnitř, on potřebuje semhle, zasadí stromy. Já tady pomalu budu vydělávat. Vidíte? Vydělávám. Nevej stromu, tak jsem totálně hajzl. Tady tím a tady demontujeme další stromy. To je boží, můžem prostě demontovat stromy. Tak. Taky co jsi udělal? Demontoval jsem strom. Čím? Se kerou, ne? Šroubovák je pro amatéry. Na dřevo. Kolik za nich bude? Můžu tady 6, 3, 2, 2, 2, 5, 4. No nějaký dřevo. Už chápete, proč jsem chtěl udělat tuhle investici? Tak. Moc říkám tak. Mám jeden... tak, abych nezapomněl. Jak to stíhají samotky? 12, 20 ve frontě, no tak to je dost. Ale bych spíš udělal další společnou celu, ale zase už to nebude stíhat jídelna. No, tohle vězení už je pro mě malý. Budu ho muset celý zvětšit. Na to budu potřebovat prachy. Na to budu potřebovat i stromy. Takže já si budu muset počkat, až je tady ten jeden človíček zasadí všechny. Já už jim dovolím se hejbat, protože já na ně nebudu snej. I když oni na mě jsou.
No a uvidíme, co bude vědět do budoucna. Rozhodně musíme rozšířit jídelnu. Pak by to chtělo další, se chtěl říct, úložný prostor pro vězně, ale prostě další cely. A pak konečně, až budou prachy, uděláme ty sprchy. Protože jinak mi trošku uhynijou a to by nebylo dobrý. Takže jo. Já se s váma loučím. Děkuji za shlédnutí tohle videa. Prodám ještě pár stromečků a budu zase v plusu 7000. 7400! Co jsem udělal? Já snad hlídám nějakýho prezidenta tady, ne? Tady na návštěvě. Že mi tady rozhazuje takových prachů, ne? Nevím, kde jsem to vzal, ale chci, aby to takhle zůstalo. Rozhodně. Tak já se s váma loučím. Po druhý už. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Komentujte, sdílejte, jak se vám bude chtít. A čau.